Bože, to byl těžký rok. Ukrajina, energie, inflace a do toho všeho ty lumpárny našich papalášů. Co brečíš? Vždyť máte za sebou řadu úspěchů. Zastavili jste kšeftování hasičských bosů a na magistrátu se konečně zatýkal. Bože, ale všichni se s námi chtějí soudit. Třeba ten tvůj Duka, co tuneluje majetek církve. Už na nás poslal 4 žaloby. Jestli to takhle půjde dál, dojdou nám brzo peníze. Duka? Neznám, ale pokud jde o peníze, řekni si mladýmu, ať něco nadělí. Staňte se prosím naším Ježíškem. Přispějte nám alespoň malým darem.